to prostě taky tam dají ty babic, tam jsou želez, tam jsou jaká nebo tam bude vyrábět něco. Počkej na YouTube. Já tež. Ty máš YouTube kanál? Jo? Jak se jmenuješ? Dominik Cizech. Jo, ty na odběr. A já se jmenuji FFGames.cz. Jo, je mi odběr. Mě poznáš. Co? Mě poznáš. Já tam mám v profilku sám sebe. Já mám profil Baníkovský. Když pan Maca nebyl se mnou. Jej, Dánko ještě leje stříjány. Čau, Kim. Co to má? To oběd je tak daleko? Asi, že oběd je tu? Jo. To asi tu zastavit, tu vojvost. Tak ke konci října počítej, jo? No ale to můžu se tam tady prostě jenom kuju Lukáše, no. Jo, díky, já tež. Tak jo. Přijďte, užívejte půl domova. Dobře. Ty věř, že já No, to bylo šikové, no. Tak jo, tak se měj. Tak, no. Počkej, někdy žive Michala. Takhle, to půjdu. Ne. Česká televize. No už nenatáčej. Já se podívám. Tady jsou CGčka, Dominik. To už se žije. Fakt super. Jsem tady na 34 už je zničeno. Cože? Je zničené. Co? No tak jak nálepku. Kde? Ta 34 tam. Fakt? Vepředu to nevidíš, to stehnuté? Hej, tam je ten pracovník Solaris nový. Já už ho mám vyfocený dávno. Já ne, budeš tam se mnou? Já ho mám vyfocený v zastávce. Tady je nová plnička na CDG. Jo, už než už. Jdeme na ty CNGčka, hej. Tolik jich tu stojí, hej, kámo. 90. A už ne. Setrvačnost. No počkej, teď to... Došly baterky. Cože? No, musíme jít na elektřinu. Za chvilku až. Ne, teďka už došly baterky. Vidíš, že to pípá, ne? Teď jsme jeli na ty baterky a už jsou vybité. Tak to musíš mít nějak napít, ne? Teď už je na setrvačnosti. Jako. Cože? Teď už jedu setrvačnosti. Jo? Tím, že jsem se rozjel, takže už jedu setrvačnost. Tak a bacha, jo, půjdu zase otvírat dveře. No? Ano. To nechám ještě do jedna. Schválně kde do škvotu. Tlačíme ještě kousek. Ještě kousek? Ne, stojíme na výhybce. Ještě. O to dáš. Jsi šikovný trolejbus, dělej. Na to vleku, tak pozor. Pozor. Stojíš na výhybce, Michale. To nemůžeš. Nesmíš se stát ve vyhýbkách.
Jde na chodbu. Přijdu jako autobus, teď mám trolejbus, máma. Dva youtubeři. Wow, kam to jedeš, Michal? Podle drátu. Podle drátu, aha. Tady jsou přímo pro trolejbusy vyhrazené ty, jo? Dráty. Super. Pojďme na tramvaj a bude. Tak na tramvaj by to nešlo, tam je jenom jeden, že? No je Martin. Kam to odstavuješ? Tady to odstavím. Dostal jsem na tramvaj.